Krásný dobrý večer, nebo spíše pozdní odpoledne. Já vás vítám na webináři, který je zaměřený na Unplugged Activity v informaticky zaměřených předmětech. A tento webinář bude trvat přibližně hodinu. Přičemž 3/4 hodiny bych vám ráda něco povídala a ten další čas určitě budu ráda, když společně strávíme nad nějakou diskusí ohledně vlastně těch informací, o kterých budu mluvit. Nebojte se určitě psát do chatu, já se budu snažit chat průběžně monitorovat, tak abych mohla reagovat na vaše dotazy průběžné. Každopádně na konci určitě bude čas na to, abyste se vlastně mohli zeptat, co vás bude zajímat ve chvíli, kdy na něco vůbec neodpovím nebo si vašeho příspěvku nevšimnu. Zároveň budu velmi ráda v tom průběhu vlastně toho webináře, tak jak ho mám naplánovaný, tak bude i hned na začátku taková krátká anketka, abych zjistila, jak vlastně o Unplugged aktivitách třeba přemýšlíte, anebo jak vlastně je, v jakých tématech třeba vidíte potenciál právě těch Unplugged aktivit. Pokud o tom vůbec nic nevíte a přišli jste se sem inspirovat pro nějaké další aktivity, tak to vůbec nebude vadit, ale doporučuji si to minimálně vyzkoušet. No a teďka už to, co nás vlastně čeká. Obsahem tohoto webináře bude hlavně se podívat na to, co ty Unplugged Activity jsou, kde je vlastně můžete uplatnit a jaké mají základní specifika vzhledem vlastně k informaticky zaměřeným předmětům, respektive hlavně k předmětu informatika, tak jak mu tady budu nazývat, jako tady budu nazývat. No a v průběhu uvidíte vlastně různé příklady Unplugged Activity. A když jsem se to připravovala, tak jsem zjistila, že těch příkladů mám strašně moc a vlastně by se mi vůbec nevešly do tohoto webináře. Tak jsem vybrala ty, které jsem buď minimálně vyzkoušela, anebo vlastně všechny, které tam jsou, tak jsem vyzkoušela právě na tom druhém stupni základní školy. A úplně na konci webináře se potom podíváme na místa, kde byste se mohli nechat dalšími Unplugged aktivitami inspirovat, ať už z hlediska českých zemí, anebo vzhledem k tomu evropskému světovému formátu. Pokud stále ještě nevíte, co to doopravdy ty Unplugged aktivity jsou, tak se na to právě vrhneme. To znamená, představte si, že učíme vlastně informaticky zaměřené předměty. Asi většina z vás, kteří tady jste nebo k tomu máte třeba nějak blízko. A vypne proud. Přestane jít elektrika, přestane jít internet. A v tu chvíli, když jste v počítačové učebně, tak je to docela velká challenge, jako nastartovat nějakou aktivitu, nějaký proces práce přímo k tomu tématu, které třeba probíráte v rámci informatiky. No a právě tady ty aktivity jsou velmi zajímavé v tom, že i když ukazují práci s technologiemi nebo s určitým typem myšlení a přemýšlení a rozvoj tady tohoto typu myšlení, tak vlastně k ním většinou nepotřebujete počítač. Jediná nevýhoda je, že občas potřebujete mít něco připraveného, ale uvidíte za chvilku a já si myslím, že ve svých stolech, co máte u počítačů, dost často třeba nějaké takové pomůcky budete i mít. To znamená, jsou to aktivity pro rozvoj informatického myšlení a digitální gramotnosti bez využití právě počítače nebo jiného typu zařízení. Dost často jsou dva takové momenty, o kterých byste měli vědět. Dost často se ty Unplugged Activity většinou implementují na první stupeň anebo mateřské školy. Přesto nějakou jejich modifikací se dají přizpůsobit i vlastně pro ten druhý stupeň anebo i třeba pro střední školu. Velmi často tady ty aktivity vyžadují nějakou skupinovou spolupráci, to znamená, že většinou pracujete nebo se pracuje minimálně ve dvojicích
A je to dost často problémově zaměřená aktivita. Někdy ta aktivita samotná trvá jenom pár minut. Třeba vám zabere třeba jenom 20 minut z výuky. Já vím, že když řeknu pár minut a potom řeknu 20 minut, tak to ve skutečnosti znamená třetinu vaší výuky. Ale za tu aktivitu vždycky hledejte nějaký cíl, nějaký účel té aktivity a hlavně to, co chceme ty žáky naučit. To, co asi uslyšíte i rádi, je, že dost často podporuje konstruktivní přístup. To znamená, že ten žák se dostává do té aktivity skrze vysvětlení problematiky a nikoliv skrze to, že mu vlastně vysvětlujete celou aktivitu a vlastně vysvětlujete, prezentujete a dáváte přesné pokyny, co a jak. No a tady ty unplugged aktivity je tady možné v různých situacích využívat. Já bych vás teďka poprosila, abyste šli společně se mnou do Mentimetru a šli na webovou stránku menti.com a pod kódem 1572087 se přihlásili k odpovědi na první moji otázku, abych mohla dále pokračovat. Takže já teďka vypnu tu svoji prezentaci a přepnu se do toho prostředí, že se jenom nelekejte. Ukážeme si, jak budeme pokračovat dál. Takže, mezi tím předpokládám, že se vám povedlo si spustit Mentimeter. A já jenom tady proto, abych teďka schválně vás nějak neovlivňovala, nebo abyste se neovlivňovali mezi sebou, tak schovám výsledky a ptám se, jestli jste vlastně někdy tady tu aktivitu bez využití počítače v informatice vlastně vyzkoušeli a možná zjistíte, že si z toho třeba jenom nejste vědomi, protože my většinou v těch informaticky zaměřených předmětech máme k dispozici počítače, ale někdy se to úplně nemusí povést. Tak, já jenom nějakou kouknu tady do chatu. Jasně, nestihla se QR kód, vůbec nevadí. Podívejte se nahoru, tady na tu moji šerovanou webovou stránku a tam vidíte, že stačí, když půjdete na webovou stránku menti.com, a využijete ten kód, co je nahoře, takže vůbec nevadí, že jste nestihli ten QR kód. Jo, už je. Já na vás samozřejmě ještě chvilku počkám, abych si byla jistá, že všichni mohli odpovědět, nebo ti, co mají zájem odpovědět. Pokud jste nikdy Mentimeter nevyužili, tak je to fajn. Pomůže vám, když ještě chvilku ten QR kód spustím, anebo si poradíte s tou webovou stránkou, klidně mi napište do chatu. Tak, já mám tady teď 24, děkuju. Já mám teďka 24-25 odpovědí, super, výborně, děkuju. Takže já teďka aspoň ukážu, jak se na tom tady v té skupině, že většinou jste buď velmi málo využili nebo vůbec nějakou takovou aktivitu. Dobře, ale když už teďka víte, co vlastně ta aktivita znamená, tak já vás poprosím ještě o jednu otázku. A to, děkuju, tak já zase skryju ještě výsledky, abyste neopisovali. Ta druhá otázka se týká toho, jestli si dovedete představit, že byste vlastně ty unplugged aktivity, to znamená ty aktivity bez využití počítače v informatice někde použili. Pokud nevymyslíte žádný důvod, tak vůbec nevadí a možná bude teď lepší pro ty, kteří využívají třeba ty unplugged aktivity často, aby i ostatní inspirovali tím, kde mohou třeba hledat potenciál v těch aktivitách bez využití počítače. Já teda ty odkryju rovnou ty odpovědi. Tady vidím, že mi odpovědi krásně přibývají. A jednou z těch možností, která vidíte, že je největší, tak je vlastně algoritmizace. To znamená, že předpokládám, že myslíte na to, že právě prostřednictvím
třeba i papíru, lze možná napsat algoritmus. Já také budu jednu z těch aktivit, kterou mám moc ráda do základu programování ukazovat, takže i o to jako nepřijdete. Šifrování, to je přesně také to, co budu ukazovat hned na začátku prostřednictvím dvojkové soustavy. Mám takových pár tipů, jak ozvláštně tady to nudné téma, které si myslím, že je docela důležité pro takovou dvojková soustava se tady dokonce objevila. Takže něco budu ukazovat. Co se týká pojmů, tak je to docela složité, takže si to bych potom byla ráda, když tady vznikly ty informatické pojmy, jak třeba ta aktivita probíhá, tak to bych byla ráda. A samozřejmě tady jsou potom další témata, na které vlastně vůbec nepotřebujeme počítač. Jako je třeba podle mě nepotřebujeme počítač ani na ergonomii, že to tady se objeví třeba pravidla psaní textů. Na hardware je fajn, když máte k dispozici ten hardware. Super. Tak, děkuju moc. Já samozřejmě tady se pokusím vám ten obrázek potom poslat. Když se mi to nepovede rovnou do chatu, tak využiju potom nějaké další možnosti a vrátím se zpátky do té své prezentace a koukneme se na to, jaké aktivity jsem tedy pro vás připravila. Tak, co se týká vlastně těch samotných aktivit, tak dost často se mluví, nebo vlastně v těch zdrojích, které já třeba znám, tak se pracuje s těmito tématy a to, jak vlastně funguje počítač z hlediska vlastně i té dvojkové soustavy. Dost často se také mluví o tom, nebo vlastně ty aktivity ukazují na nějaký způsob vysvětlení toho, jak funguje raster, grafika. A velmi často, vlastně hodně často, se tam vyskytují aktivity právě pro to, jak vytvořit nějaký algoritmus nebo jak opravit nějaký postup hledání chyb. A dalším vlastně možností i z hlediska toho, té algoritmizace, je potom třeba i různé způsoby vysvětlení sortování, to znamená, jak něco vyhledávat třeba, algoritmy vyhledávání. No a dokonce z těch zdrojů, které potom vám ukážu, tak je možné pracovat třeba i s pochopením počítačové sítě a toho, jak to vlastně funguje. Tak, no a my se teda vrhneme už na ty samotné aktivity. Já jsem zjistila, že když vlastně na té základní škole se snažím aspoň trošku vysvětlit dvojkovou soustavu, tak to má dva velmi nebezpečné momenty. První moment je, že ty žáci vlastně ještě na to nejsou z hlediska matematiky připraveni a neví, co je to dva na druhou a dokonce jako i další věci. A druhá věc, že vlastně tahle tematika je úplně ta nejnudnější, kterou i já za sebe si dovedu představit. Že možná znáte tady ty chytré kartičky, které já jsem si tak trochu přizpůsobila a vlastně symbolizují 8 bitů. 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64 a 128. Dohromady teda nějakých těch 255 možností. A 255 tedy čísel. A potom velmi snadno, vlastně i když žáci neznají, jak vlastně funguje dvojková soustava, neznají, jak obecně pravidla pro fungování soustav, třeba i té desítkové nebo já nevím, jiné soustavy, a nemají v tom aparátu matematickém ještě druhou mocninu, tak tady ty kartičky by se vám mohly velmi hodit třeba na tom, že každá ta kartička symbolizuje, jestli máte. Vlastně symbolizuje to, co v těch bitech jako je nulu a jedničku. Nulu, když je zakrytá a jedničku, když je vlastně odkrytá. A díky tady těm 8 bitům já můžu napsat nějakou informaci. Tady konkrétně vidíte, že je to krásná moje oblíbená 101010, kterou jsem zapsala právě pomocí tady těch kartiček.
No ono to má i opačný efekt, protože když vlastně žákům zadáte přímo to číslo, třeba to 1-0, 1-0, 1-0, tak oni, když si ve správném pořadí otočí ty kartičky, tak rovnou mohou vám říct vlastně, jaké číslo to reprezentuje v té dvojkové soustavě. Jo? Takže jenom takový jednoduchý nápad a já myslím, že třeba ti z vás, kteří s dvojkovou soustavou třeba dlouhodobě bojují, že ji třeba vysvětlují nebo že se k tomu někdy dostali a chtějí, aby ty žáci pochopili tady tohle, tak tohle může být jeden ze způsobů, jak ty převody velmi usnadnit a jak vlastně s tím pracovat. No to má docela velký dosah třeba i do toho šifrování, co se objevilo i z hlediska toho mentimetru, protože ve chvíli, kdy vlastně s tou dvojkovou soustavou začínáte pracovat, tak pro ty žáky je to ve skutečnosti jako nějaká šifra. A to určitě víte. Tak, schválně, jestli někdo z vás třeba tady tuhle metodu používá, určitě mi napište do chatu, jestli ji znáte a určitě budu ráda, když mi napíšete i jestli jaké s ní máte vlastně zkušenosti, jestli je to pro vás výhodné nebo zajímavé využít a podpořit, nebo naopak reagovat na to, jestli se vám to povedlo nebo nepovedlo z těch, co třeba už to vyzkoušeli někdy. Co se týká té dvojkové soustavy, tak já jsem ještě kdysi objevila jednu moc pěknou věc, ale která je spíš taková trošku i techničtější, a to jsou takzvané binární hodiny, což za mě jde spíš o tu samotnou práci s nulami a jedničkami a vlastně tím fórem, že vy vlastně můžete mít hodiny. Třeba i když třeba máte nějakou technickou výchovu, tak vám k tomu stačí jenom 8 ledek, ve své podstatě jakoby 8x2, ty sekundy tam úplně mít nemusíte, které vám vlastně dokáží dohromady dát opravdu jako čas. A je to zajímavé pro ty děti v tom, že oni vlastně pro to, aby zjistili, jaký je čas, tak se to musí vlastně převádět z té dvojkové soustavy do té desítkové soustavy a vlastně to dělají tak nějak jako úplně automaticky. Jak to tady funguje? Tohle je úplně obyčejná tabulka, kterou jsem kdysi vytvořila. A prosím vás, není to ani můj nápad, opravdu jsem tady tento nápad někde viděla, takže to je taková zajímavost. Po té levé straně mám vlastně čísla, to znamená 2 na 0, 2 na 1, 2 na 2 a 2 na 3, to je to 1, 2, 4, 8. No a víc do těch 24 vlastně nepotřebujete. Jo, protože do 12. A tady vlastně taky potřebujete maximálně 5. A když zadáváte hodiny, tak zadáváte vždycky třeba 10 hodin a 20 minut. Tak to znamená, že abyste měli 10 hodin, tak musíte tady zakřížkovat nebo vlastně označit. Nebo že vám světlen vlastně svítí ta ledka, tak bude svítit tady ta dioda hned ta první a tady nebude z té druhé řady svítit vůbec nic, když jsem říkala 10 hodin 20 minut, tak by tady svítila zase, nebo by byla vybarvená tahle a tady by zase nebylo nic a potom by tam běhaly sekundy. Takže ve skutečnosti to potom vypadá tak, že tohle je zápis binárních hodin. A já bych byla ráda, abyste si to vyzkoušeli, abyste zjistili, klidně zase do chatu, když tady ten chat mám před sebou, napište mi, kolik si myslíte, že je tady hodin v mých binárních hodinách. A já než to rozduštíte, a nebojte se vůbec udělat chybu, chyba je dobrá, chybou aspoň zjistíte, jestli tomu rozumíte nebo nerozumíte, nebo jste někde udělali algebraickou chybu, vůbec to nevadí. No, tady tohle je fajn, jak jsem říkala, když máte k dispozici třeba ty ledky a můžete rozsvítit přímo ty konkrétní body. A nebude to strašně dobré jako takový storybook. Jestli víte, co to znamená storybook, já myslím, že asi jo. Doufám, že jsem to nepřejmenovala teďka.
ale vlastně uděláte třeba zápis 1 minuty právě pomocí toho storybooku, anebo třeba 10 hodin za sebou a vlastně v tom storybooku si to velmi rychle prolistujete a vidíte, jak se mění ty jednotky, desítky, prostě ty hodiny, minuty, sekundy. Takže super, podíváme se, jestli ti, co zvládli zareagovat, zareagovali správně. Opravdu je to 10 hodin 56 minut a 28 sekund. No a kdybych chtěla dát 29 sekund, tak samozřejmě tady v té části, já se teda pokusím tady vzít ještě tušku, tak tady v té části spodní vlastně bych začernila, úplně mi to nejde, jo, už to dá, tady dá, vybarvím červeně, takže bych měla 29 sekund. No takhle to vlastně funguje dál, kdybych chtěla mít 30 sekund, tak tady zase nebude nic. A takhle postupně vlastně docela zajímavou formu můžete třeba vyzkoušet i ty binární hodiny. Je to docela kreativní. A myslím si, že by to třeba i žáky jako, nebo takhle vím, že když jsem to kdysi zkoušela s žáky, takže je to docela bavilo. Tak, to jsou binární hodiny. A ještě mám jeden tip. Pokud se vám sejde opravdu třída, třeba teďka nechci, aby to vyznělo nějak genderově nevyvážně, ale třeba vlastně holek a potřebujete nebo chcete je nějakým způsobem zaujmout z hlediska i třeba ručních prací, tak já jsem našla ještě relativně nedávno jeden takovou zajímavou možnost. Já vám teda ukážu nejdřív ten výsledek a potom se vrátím k tomu, jak to vlastně funguje. A to je takzvaný binární náhrdelník. Kdyby se mi třeba tady podařilo se přesunout na další stránku, tak bych vám to ukázala. A ve své podstatě to znamená, že jsem si udělala tabulku, která má 32 možností, jsem měla nějakých 6 bitů, doufám, že jsem to teď narychle spočítala dobře, ve kterých vlastně můžete zapisovat nějaké písmenko. Jo? Takže třeba tady vidíte, že jednička symbolizuje Ačko. A takhle jsou tam poskladané vlastně všechna ta písmenka a dohromady je vytvořený opravdu reální náhrdelník, do kterého zapíší žáci třeba jenom své jméno nebo jméno i příjmení. Musím říct, že tohle je teda docela pracná věc, ale zatím za tou celou prací vlastně stojí tady ta šifrovací a dešifrovací tabulka zároveň, kdy se vyloženě nemusí jednat jenom o tady ten náhrdelník, ale vidíte, že do čísel, co jsou zašifrovaná písmena a naopak teda. A já teda nevyužívám těch anglických možností, ale vytvořila jsem si vlastně, abych měla všech těch 32 možností, tak jsem si vytvořila českou tabulku, která obsahuje i všechny háčky a čárky a dohromady je to teda těch 32, to znamená, že mi to přesně sedí tady, jak vidíte, na těch 6 bitů. Tak, no respektive už jako víc, ale tak jako nechci říct nadsázkou, ale s tím plným 32. Tak, to je teda další možnost, binární náhrdelník. A je to zase jiná možnost, jak šifrovat s těmi žáky a zároveň pracovat v té dvojkové soustavě. Určitě, když budete takto pracovat, tak je strašně krásná třeba Cezarova šifra, anebo jenom třeba Morzovka. Některé děti už, jak jsem si teďka ověřila, tak už vlastně ani Morzovku úplně moc neznají. Takže když zkusíte jenom na ně právě tu Morzovku nebo něco takového, tak samo o sobě už je to i ta aktivita šifrování, dešifrování, kterou potřebujeme. Tak, to znamená, že předpokládám, že si to třeba i budete chtít vyzkoušet, nebojte se toho. Co ale potřebujete a co doporučuji, tak jsou vlastně 3 korálky. Ono to vypadá, že by vám stačily 2, ale jsou 3 ty korálky. Potřebujete 1 na 0, 1 na 1 a potom 1, když to tady potřebujete jakoby oddělit. Teoreticky by to vlastně nebylo vůbec možné, když víte, že jsme v 6 bitech, tak by to nebylo vůbec nutné,
Ale doporučuji pro ty děti jako ještě nějaký takový jako oddělovní, když nějaký třetí korálek. Tak, no, já myslím, že dvojkové soustavy už bylo docela dost. Takže se koukneme ještě na nějaké možnosti z hlediska vysvětlování třeba grafiky. A to na to, jak vlastně by žáci měli anebo mohli pochopit, že každý bitmapový obrázek se skládá z jednotlivých grafických bodů a ty body jsou prostě jenom vlastně zapsané jiným způsobem informace. Tady vidíte, že to jediné, co já vlastně potřebuju z hlediska toho, z té práce, tak, no jo, děkuji ještě za příspěvek. Čárek tam moc není. Tak, já se vrátím zpátky teda ke grafice. Dvojkové soustavy už bylo fakt moc, stačilo. Když se podíváte, tak vlastně víte, že každý ten rastrový obrázek se skládá z jednotlivých bodíků. Potřebujete tomu žákovi nějak ukázat, tak úplně stačí třeba hra lodě. To je fajn třeba, když jim ukážete, že máme černou a bílou a oni se potom baví tím, jestli kde to je právě pomocí té orientace. A ta orientace vlastně v té síti je i něco, co potřebují i z hlediska třeba matematiky a tak. Takže to většinou zvládají. A ve své podstatě my vlastně zašifrujeme ten obrázek. Tady můžete vidět, že je tady 10x bílá. Takže proto tady je 10. Doporučuji na tom jediném, na co se vlastně domluvit, je, kterou barvou začínáte. Vlastně je to docela jedno, ale je potřeba domluvit se, jestli vlastně začínáte bílou barvou nebo začínáte šifrovat černou barvu. Kdybyste to neřekli, tak se asi stane, ve většině případů se stane to, že to maximálně bude jako na bílo-černé nebo černo-bílé, nebo opačně. No a potom teda, když já jsem řekla, že začínám bílou, tak tohle zrovna není úplně didaktický obrázek. Tady třeba, kdybych si protáhla tu 6 na tom 6. řádku až do konce ten úsměv, tak bych začínala vlastně 0, protože začínám bílou. Jo? Že bych začínala 0, 1 a potom by to takhle šlo dál. Každopádně těm žákům potom, a vždycky máte dva momenty, vlastně v té dvojkové soustavě, i když jste viděli ten bitmapový obrázek, a to v tom, že buď můžete dát ten obrázek a přepsat to do té šifry, do toho zápisu, anebo naopak, že můžete dát ten zápis a čekat, co se vlastně stane. Tohle je ale vyloženě aktivita, která se většinou používá už na prvním stupni, tak já jsem si ji pro sebe trošku vylepšila. A přidala jsem tam něco málo a teďka možná někteří grafici mě vůbec nebudou mít rádi. Tak se za to předem omlouvám. Tady se mi trošku rozhodila prezentace, ale ta bílá, jak je tam to 0, 0, 0, tak ignorujte. Tak a já jsem se vytvořila takový způsob šifrování barev RGB a když jsem se ho vytvořila, tak jsem zjistila, že ho mám trošku špatně. Ale popravdě už jsem ho nechtěla předělávat, takže jsem si ho nechala z hlediska toho pochopení pro žáky. Je to asi lepší z hlediska samostatného fungování modulu RGB, už to tak úplně super není, protože když se podíváte konkrétně na tu bílou a černou barvu, tak vlastně ta plná barva je vlastně ta 1, 1, 1, to je ta bílá v modulu RGB a ta černá je 0, 0, 0. Ale z hlediska toho pochopení pro ty děti jsem zjistila, že tohle je jakoby lepší, když jsem to vyzkoušela. Možná mi budete oponovat, že právě ten didaktický moment, že by to mělo být naopak, je ten, který by byl velmi důležitý, ale prostě já vám to chci předvést tak, jak jsem se to připravila. No a ve své podstatě to vlastně znamená to, že když se tady podíváte na ten model RGB, tak když se prolne červená se zelenou, to je to RG, tak získáte žlutou a žlutá je tedy jako 1 a 1.
No, tohle je potom jako už jenom krok k tomu říct těm žákům, že teda ty barvy jsou, já nevím, třeba v 6, 8, 24, 32 bitech a nejsou teda jenom jako svítí, nesvítí, ale že mohou být i jiné. No, potom vám teda tady úplně nesedí tady ta druhá část. Ale pro tu ukázku byste pochopili, jak jsem to zamýšlela, tak mi to teďka odpuste a pojďme se podívat na to, jak by to mohlo v tom reálu fungovat. Tak, jak vidíte, tak vlastně já si velmi často pomáhám i editorem tabulkovým a to z toho důvodu, že se mi v něm tady ta grafika docela pěkně připravuje. A mimochodem, já vím, že to teďka úplně nepatří do těch Unplugged aktivit, ale i třeba kreativně využít tabulkový editor k grafice je velmi zajímavé i pro ty žáky, že se postupně seznamují třeba s tím souřadným systémem jiným způsobem, než prostě napište do buňky A5 slovo, jméno a tak dále. Že takhle můžete potom nějaké jednoduché obrázky zachycovat. A tohle už je ten samotný zápis. Jo? A zase platí přesně to, co jsem ukazovala u toho náhrdelníku. Vlastně je to takové jako šifrování pořád stále. A záleží na tom, jak třeba máte kreativní žáky, to znamená, že jim dáte opravdu jenom čtverečkovaný papír a oni se sami dokreslí to, co chtějí, anebo naopak a budou mezi sebou třeba hrát i něco jako lodě, ale v tom smyslu, že vlastně postupně budou odhalovat ten obrázek. Takže tohle je můj nápad do grafiky a představení toho barevného obrázku s tím, že si uvědomuju teda, že ten model RGB funguje malinko jinak, ale samozřejmě, že to budu muset asi upgradeovat potom dál. Tak, pojďme dál. Ještě kousek máme čas, takže bych chtěla ještě ukázat dvě věci. A to jedna je takový přechod do toho, když vlastně chcete ukázat žákům, že vlastně v současnosti už je docela důležitá i umělá inteligence a určitě tušíte, co je to model Turingova stroje. Já to velmi zjednoduším, nebudu vůbec vysvětlovat žádnou podstatu, ale v podstatě jde o to, že, no, jsem si teďka právě protiřečila, ale jedná se o to, že na tuhle hru tu by měli hrát minimálně jakoby tři žáci. Ten jeden žák ten jeden žák vůbec netuší, kdo jsou ty ostatní dva žáci. Jeden žák hádá a má uhodnout, jestli když položí nějakou otázku, tak mluví se strojem, s počítačem teda, anebo zda mluví s tím nějakým žákem. To znamená, jeden z těch dalších dvou žáků může hrát sám sebe a druhý z těch žáků hraje vlastně počítač. No a smyslem je zjistit, který z těch žáků je vlastně počítač a který je vlastně osoba. Taky si uvědomuji, že v téhle podobě už by to na současné teorie umělé inteligence nemuselo úplně fungovat, ale tady vidíte návrh podle jedné z těch aktivit zase Unplugged, které ukazují přizpůsobené zase otázky, co jsem přizpůsobila trošinku jakoby do češtiny, co by mohl odpovídat stroj a přesně i v té aktivitě potom, když si pustíte, tak zjistíte, proč tak ten stroj jako odpovídá anebo co je třeba důsledek toho, že ten stroj tak odpovídá. Takže tohle je taková trošku hádací hra, ale zase ukazujete nebo můžete na tom dále demonstrovat právě přechod k umělé inteligenci a k fungování tady těchto věcí. A teďka už se dostávám k algoritmizaci a jeden z mých velmi oblíbených aktivit je, já teda musím říct, že žáci jsem zjistila, že to úplně rádi nemají, když pracují v počítačovce bez počítačů, ale myslím si, že pro ten rozvoj toho informatického myšlení je docela důležité to myšlení, a někdy ty počítače opravdu třeba mohou být ten prostředek, který neúplně vždycky pomáhá. Někdy rozptyluje, aspoň podle těch mých zkušeností, ale můžete mi určitě odporovat.
Určitě máte také zkušenosti, že když řeknete, že jako by si pustili něco, tak v tu chvíli jsou úplně někde jinde a už vás vůbec ani neposlouchají. A to vůbec nechci domyslet, co se teď za těmi monitory děje v té online výuce. Tak, vrátím se zpátky. Bludiště a algoritmus. Na internetu najdete obrovské množství generátorů bludiští. Já jsem využila jeden z generátorů bludiště a vytvořila jsem si bludiště o rozměrech 5x5. Přičemž vidíte, že mám teda 5 řádků, 5 stoupců a nějaký mezi tím jako čáry jako bludiště. No a tady vlastně ten má e-mail, má přijít do spočítače z jedné e-mailové schránky do druhé e-mailové schránky. Takže z počítače jde ten e-mail sítí a má se zastavit u druhé e-mailové schránky. No a nejde o nic jiného, než vlastně o samotný zápis algoritmu. A tady je taky strašně nutná domluva toho, jak to vlastně děláte, jak se s žáky domluvíte, že pracujete s tím algoritmem. Jedna z těch možností, jak se to dá třeba udělat, je na začátku velmi snadno šipkami. To se taky dost často dělá na prvním stupni. Ale samozřejmě můžete vymyslet i jiný způsob toho převodu, toho šifrování, zápisu toho algoritmu, až po to, že se to dá zapsat klidně nějakým diagramem, zjednodušit právě rekurzí a tak dále. Že tady vidíte jenom ten zápis. Co jsem si ověřila a je docela důležité a proto vás na to upozorňuji, je dát ten první pokyn, jako kam se vlastně směřuje. Když to necháte takhle, tak narazíte hned na to, že ten žák by se mohl najednou z ničeho nic otáčet a pravolevá orientace je docela někdy oříšek. No a ve chvíli toho zápisu, toho algoritmu je obzvláště třeba pro ten druhý stupeň docela důležité pochopit, že ty algoritmy se dají zjednodušovat a ať už ten zápis využijete jakýkoliv, tak vlastně zjednodušujete ho pomocí třeba nějakých jako cyklů, řekněme, to těm žákům třeba v první chvíli ani neřeknete. A je zajímavé, že třeba podle těch mých zkušeností ty žáci ty cykly chápou lépe než třeba podmínky. Jo? V nějakých teda propedeutických programovacích jazycích, nějakých dětských programovacích jazycích, jako je třeba Scratch nebo tak, nebo třeba onlineové možnosti, tak to chápou jako lépe. No a tady těch možností z hlediska toho, té algoritmizace a z hlediska těch dalších možností jako je opravdu strašně moc. Já jsem se vybrala takové 4 stránky, ze kterých jsem vlastně čerpala. A když jsem se potom, jako, tak asi po té, co jsem připravila tu prezentaci, na to vyspala, tak jsem zjistila, že bych přidala ještě další. Ale každopádně vám ukážu minimálně ty stránky, o kterých si myslím, že jsou velmi inspirující právě proto, že můžete s žáky dělat nějaké aktivity bez počítače pro informaticky zaměřené předměty. Takže já teďka zase nasdílím webovou stránku a ukážu vám vlastně postupně ty webové stránky, které jsem si pro vás připravila, že si myslím, že jsou asi nejvíce inspirativní. Že první z těch stránek, ze kterých já jsem i čerpala dost často, tak je stránka, která se jmenuje CS Unplugged. A ona je teďka docela modernizovaná. Já jsem zvyklá na tu původní, na tu klasickou, která byla tuším jako snad i celá knížka. Tam najdete taky vlastně ten odkaz a všimněte si, že to, co jsem říkala na začátku, tak vlastně platí. Když se podíváte, tak většina těch úloh je vlastně pro děti na prvním stupni. A proto, když teďka jsem vyprávěla o tom druhém stupni, tak je potřeba sáhnout někam dále. Takže ta klasická webová stránka CS Unplugged je stále aktivní. Zde se můžete podívat, že těch možností, s čím pracovat, jo, to jsem asi mohla taky ukázat. Tak jsou tady třeba právě z hlediska těch sítí nějaké možnosti.
a nebo třeba posílání dat internetem, tak je tam taky. A to je vlastně ta původní stránka, z které třeba já jsem i dost často čerpala. Každopádně těch webových stránek najdete moc a díky i vlastně té nové stránce CS Unplugged jsem zjistila, že existuje strašně pěkná stránka, která se jmenuje Try Engineering for Teachers, ve které najdete hodiny nejen Unplugged, ale i různé možnosti hodin právě zaměřené na rozvoj spíše technických aktivit. Ale já jsem zde právě našla i ty Unplugged aktivity, které mi přišly strašně zajímavé a ty už jsou ve své podstatě více pro druhý stupeň anebo střední školu. No a další možnost, kterou máte, kromě toho, tak v současnosti vlastně jsou vytvořeny učebnice. V rámci projektu PRIM vzniklo více než 11 různých materiálů pro žáky a učitele, metodických materiálů a vlastně materiálů pro žáky a učitele. A když se podíváte potom na ten rozcestník, tak tady najdete třeba i základy informatiky, najdete tady i práce s daty, a ne, že by, někdy jsou tam teda právě i ty Unplugged aktivity, ozvlášť třeba tady pro ty menší děti, ale najdete je vlastně i v těch základech informatiky. A když se podíváte potom třeba i do té práce s daty, která je teda vyloženě už s počítačem, tak tam najdete momenty, s kterými můžete s žáky pracovat i bez počítače. No a když jsem vlastně o tom přemýšlela dál, tak jsem zjistila, že vlastně v rámci projektu rozvoje digitální gramotnosti vznikly i třeba dvě takové hry. Jedna z nich se jmenuje Kybernetická bezpečnost, což je stolní hra, a druhá z nich se jmenuje Algo. A ta kybernetická bezpečnost vlastně vznikla pro žáky prvního stupně, vlastně pro žáky 9. třídy až střední školy. Že to je taky další, třeba tady je ta desková hra Algo, třeba jenom abyste věděli, že tady ty další možnosti jsou. Že to jsou další třeba webové stránky, které by vás mohly zaujmout. A úplně nakonec bych možná ještě zmínila jednu věc, a to, že Code.org se také začal zabývat i tím, že má k dispozici aktivity, při kterých nepotřebujete počítač. A vidíte, že je to v rámci teďka relativně nových věcí, relativně nových, jakoby, je to relativně nově začleněné. A bohužel ale tady taky většinou uvidíte, že je to pro menší žáky a děti. A menší žáky a zároveň děti. Ale některé z nich se dají přizpůsobit vlastně i pro ty druhostupňové žáky. Takže ve své podstatě platí to, o čem jsem mluvila. Ty Unplugged aktivity jsou dost často většinou mají dost často zájem o to být jako aktivovány na prvním stupni, ale každopádně i pro ty druhostupňové a žáky na středních školách tyto aktivity mohou být velmi, velmi zajímavé, obzvláště protože se konečně prostě dostanou od těch počítačů někam kousek dál. Takže rozhodně se nechte inspirovat. Nenechte se odradit tím, že dvě z těch, nebo vlastně tři z těch stránek, z těch pěti, které jsem ukazovala, jsou v nějakém cizím jazyku. Protože ve skutečnosti vlastně vám tam jde o tu samotnou aktivitu, o tu inspiraci a máme možnost, jak si to samozřejmě nechat velmi rychle přeložit. Tak, já bych se teďka, ještě než přejdu na úplný závěr, bych se chtěla zeptat, jestli z těch třeba, kteří jste zaškrtli, že vlastně využíváte Unplugged aktivity, jestli je něco, co jsem tady třeba nesmínila a připadá vám to zajímavé jako téma nebo vlastně jako možnost pro
rozvoj informatického myšlení bez využití počítače, tak bych vás chtěla poprosit, abyste zkusili do chatu napsat, jestli třeba nějakou takovou aktivitu nebo třeba odkaz na tu aktivitu, aby se dalo podívat na něj, protože to nejdůležitější je nejenom to, co já tady říkám, ale naopak to, co mezi sebou můžete potom sdílet a čím se můžete obohacovat sami, protože každý z vás a každá z vás má určitě zkušenosti z toho školského prostředí, z toho druhého stupně základní školy anebo třeba od někud jinou. Takže vás poprosím, jestli byste mohli reagovat do chatu. A já samozřejmě a určitě i ostatní budou rádi, že se taky mohu něčím inspirovat, protože tohle je opravdu jenom inspirace a neříkám, že jsem všechny ty aktivity, které jsou na tom Unplugdu anebo na tom Try Engineering třeba zkoušela. Jo? Že budu určitě ráda za nějaké tipy. Tak. No, teďka ve své podstatě už víte, co dělat, když vám vypnou ve škole prout. No, tak takhle, až teda někdy uvidíte ty děti jako v reálu, tak asi, když náhodou zcela vypnou prout, možná budete i rádi a rádi, že na chvilku ten prout vypnou a budete moct se třeba ponořit do nějakého tématu jiným způsobem než prostřednictvím technologií. Možná by vás napadla ještě otázka, kdy vlastně tady ty aktivity využít. Já se musím přiznat, že dost často využívám jako na začátku, když nějaké to téma začínám probírat. Teďka teda ne, jako za tohohle stavu, jo. Ale snažím se občas nějakou tu Unplugged metodu zapojit. Musím dokonce i říct, že někdy, a zapojuji teda většinou na začátku při vstupu do toho tématu, kvůli nějakému jako takovému vhledu a hlavně kvůli tomu prvotnímu uvědomění, co potřebujete u těch žáků zajistit. A takže spíše jako motivace. A zároveň vím, že je dost často nesmírně složité, co už jsem říkala, když jsou žáci v počítačové učebně, máte dát počítačovou, máte probírat nějaké téma z hlediska toho informatického myšlení a potom se vám potom ty žáci vlastně přijdou a řeknou, že na počítači vůbec nepracovali. Tak, Scotty Go, děkuju za reakci. Scotty Go je super, ale má jednu nevýhodu. Pro načtení, teda pokud nemáte nějakou ještě jinou verzi, než mám já, pro načtení toho kódu potřebujete tablet nebo jiné mobilní zařízení. Takže to není úplně unplugged aktivita. Jo? Ale rozhodně, pokud Scottyho neznáte, tak on už má v současnosti i skvělou webovou podporu. Dokonce je česky. Je to jeden z těch prvních jazyků, který, ve kterém i byl, kromě angličtiny, ještě dvou. A má i strašně moc vylepšení, co jsem vlastně v loňském roce na betu viděla, takže Scotty můžu taky jenom doporučit. Tam je jediný problém, že vlastně musíte mít to zařízení s tou aplikací. A druhý problém je, že ten kód, když ho vyfotíte, tak to zase může dělat jeden člověk, ale zase to třeba předpokládá práci na tom kódu s dalšími. Takže děkuju určitě za tip. A tak, já už se posunu úplně na tu, na ten konec. Mhm. Návody jsou skvělé. Ano, děkuju. Ono to pouští. Ano, výbor, děkuju moc. Čtu v chatu práce ve dvojicích. Jeden má návod, druhý ho nevidí a musí se provést nějaká činnost. A to je docela dobrá věc, já to tady ještě zmíním, než na to úplně zapomenu, než bych na to zapomněla určitě. Dost aktivit třeba ve spojení s tím, s tím rozvojem algoritmického myšlení je orientováno na takzvané, já jsem to viděla jako kidbot. To znamená, že to jedno dítě vykonává příkazy těch ostatních dětí. Prosím vás, z hlediska jakoby směru a tak, jo, neberte to jako
nic dalšího, že by měli vykonávat, ale vzhledem třeba k opisu nějakého obrazce, nebo že ten žák, ten robot vlastně má někam dojít, tak to je taky jedna z těch věcí, kde třeba můžete i začít. Tak, super, výborně, moc děkuju. Další nápad na grafiku. Tak to je skvělé. A tady dokonce se myslím, že nevím úplně, jak to bylo pojímáno, ale že by to možná šlo uchopit i pro vektorovou. Jo, úvod do vektorové grafiky, já se omlouvám, já jsem si nedočetla celý příspěvek. Že to je taky skvělé, tam máme křivky, máme tam to, z čeho se vlastně ten vektor skládá. Tak, no a já už jsem teda, ještě už jsem zase přetáhla, já vždycky přetáhnu, tak se omlouvám. Krátím vám čas na dotazy. Já vám děkuju za pozornost, že jste vlastně tady se mnou byli, že jste se podívali na nějaké nápady, jak třeba pracovat s počítačem nebo pracovat na rozvoji informatického myšlení u žáků bez toho, aniž byste měli vlastně k dispozici počítač, takže když vám prostě vypnou proud. A zároveň doufám, že ještě se v chatu objeví nějaké další doporučení třeba na aktivitu, unplugged aktivitu, kterou byste si z další z dnešního webináře mohli odnést. Kdybyste se na něco chtěli informovat přímo ode mě, tak tady na mě uvidíte nějaká e-mailová spojení. Doufám, že to bude rychlejší než ten průchod tím bludištěm e-mail. Takže to snad bude. A já si myslím, že dokonce i prezentace, teda jsem si jistá, že prezentace, kterou já jsem dneska pracovala, taky dostanete k dispozici. To znamená, že i jak ty odkazy na webové stránky. Děkuji. Jo, jasně, tady ještě další možnost. A takže ještě řeknu, že tu prezentaci dostanete k dispozici, takže tam budete mít k dispozici i ty odkazy na webové stránky a ty aktivity třeba, které máte, které se vám líbily. Tak, super, děkuju moc krát za poslání prezentace. No a teď už nechám čas na vaše dotazy nebo třeba na vaše připomínky. Určitě si nemyslím, že stihla jsem teda všechno, co jsem se naplánovala, ale určitě si nemyslím, že by to byly ty jediné možnosti, které můžete pro rozvoj informatického myšlení využít v hodinách informatiky bez počítače. Ale důležité je vědět, kde se třeba informovat nebo kde začít. A já ještě děkuju moc za stránku Učíme z roboty, kde jsou taky ty unplugged activity. Moc děkuju. A určitě to šifrování využijete i na střední škole. Těch možností, jak šifrovat a dešifrovat, je celkem hodně. Zrovna i v té učebnici, kterou jsem ukazovala v rámci Primu, tak tam jsou i zajímavé možnosti, jak něco zašifrovat i prostřednictvím třeba obrázků, takže doporučuji se na to taky kouknout. A doufám, že někdy budete mít možnost těmi žáky v reálném čase vyzkoušet nějakou tu unplugged aktivitu. Že pořád čekám na nějakou otázku. Pokud žádná, já tady samozřejmě ještě chvilku budu, a pokud žádná otázka nenastane, tak já vám za sebe přeju ten nejklidnější, nejpohodovější vstup do nového kalendářního roku. Hlavně ve zdraví a hlavně, abychom už uzavřeli konečně to nešťastné první pololetí, které se nám blíží ke konci. Takže děkuji vám za pozornost a budu ráda, když se na mě obrátíte nebo když budete mít nějaké dotazy třeba i prostřednictvím e-mailu. Takže přesně tak, pevné zdraví. Mějte se krásně. Naschledanou.